Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 43. 40. 72. 77. 17. 32. 49. 5. 68. 80. 41. 79. 46. 66. 52. 73. 62. 67. 50. A číslo 56. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 8, 2, 7, 6, 7 a 3. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.